Umělec Romantýc nemusí podruhé do vězení. Před soud se po kauze s vyměněnými sklíčky na semaforech dostal tentokrát kvůli obžalobě za napadení dvou pražských strážníků. Potyčka proběhla v únoru, kdy umělec bránil ženu před hrubým chováním strážníků. Já jsem fakt jako nečekal, že bych mohl jít za tohle do basy. To, když tak podvědomě jakoby vnímáte a cítíte, že nejde ani tak o spravedlnost, ale že vám přijde jakoby úplně nemožný, aby něčí vyprávění, který ještě ke všemu průběhu toho jako procesu bylo jako divoký, tak jako od těch pánů strážníků, tak mě to vlastně ani nenapadlo. Verdikt měl původně padnout už koncem května. Soud ale jednání odročil, protože Týcův advokát chtěl vyslechnout znalce, který zpracovával posudek na zranění strážníků. Nelze určit stáří těch poranění, která utrpěl, protože je objektivně hodnotitelné. Tam bylo pouze omezení pohyblivosti krční páteře, respektive rotace hlavy. Žádná jiná objektivně hodnotitelná poranění u něho zjištěna nebyla. Podle soudkyně Heleny Králové Romantýc žádný trestný čin nespáchal, celou věc proto poslala do přestupkového řízení. Já nelituju toho, že se to stalo, ale potom všem, co zase následovalo, já to nevnímám jako vlastně selhání těch městských strážníků, protože oni využili možnosti, kterou jim vlastně zákon dává, a chyba je vlastně v tom systému, v tom zákoně. Romantýc vlastním jménem David Honc ale úplně vyhráno nemá. Státní zástupce se odvolal k městskému soudu.